Ahojky lidi, já jsem spala dneska u kámošky. A koupili jsme si s kámoškou lízátka. To si koupila Eliška. Prostě takový ty tvářenky. Tvářenky, ne těnky. A tady to lízátko, prostě zombík. Protože jsem si koupila toto. A toto. Popstar tíčko. A to je tak asi pro dnešek všechno. Čauky. No a ještě čauky ne. Ještě vám ukážu, co jsem si vzala na sebe. Takže jsem si vzala jakože takovýhle tepláky. Takovouhle mikinu. Potom mám ještě, ježiši. Potom mám takovýhle tričko prostě. Jo a ještě pod těma kalhotama, mám teda teplákama, mám ještě jedny kalhoty, ale zateplený. Prostě vám to ukážu. Prostě jsou bílí. Takže ahoj.